Pane Holomčík. Ano. Jak to vidíte před dnešním zápasem? Tak určitě, šance jsou tak 50/50, víš co, ale to je to fotbal. Je to taková ošemetná situace, máme zraněného záložníka, když se zraníš, tak jsi zraněný a když jsi zraněný, tak nemůžeš hrát a když nemůžeš hrát, tak je to špatný. Stříbrnice letos ještě ani jednou nebudovali. Myslíte, že to dneska proloví? Tak určitě. A vždycky říkám klukům, jako horší to být nemůže, takže jedině to bude lepší. Ještě nějaké otázky? Takže jste dal jeden jediný gól za celý podzim. Myslíte, že tohle taky dnes prolovíte? Tak určitě, jelikož hraju na záloze, co mě sedí, já jsem takový technický běhavý hráč, takže já si myslím, že dneska to prolomíme, tu střeleckou smůlu. Dobře, děkuji za rozhovor. Tak určitě. Martina, co se zeptej? Pane Ludvíček, dívali jsme se... Kurva. Já vám ukážu názor na kope trestňák. Na vaše záběry, jak kopete trestňák. No, ano. Trestňák, no. To jsem nechtěl. Viděli jsme, že vám pár balonů proletělo. Ty, to je... To bylo na schvál, nebo? Víš co, jsou tady diváci to rádi chodí a to je prostě sport, že? Něco pro ně udělat. Nemůžeš furt vyhrávat. Říkám, 5-0 v pořadí, jako nebojím se dnes, že by nebyla. Na kontě, myslíte? Ano. Jo, jako... 5-0 na kontě. Kolik máš těch nul? Teď bude 16. Pane Koleja, můžu se zeptat, jak se cítíte před posledním zápasem podzimu? Musím vám říct, že jsem velmi nervózní, protože poněvadž ten fotbal pro mě moc znamená. A v celkovém součtu si myslím, že dnes by bylo potřeba potvrdit dobrou formu. A doufám a pevně věřím, že kluci dneska zamakají a uděláme 3 body. Samozřejmě v tuto chvíli byste dalo počítat dobře i s remízou, ale samozřejmě 3 body jsou 3 body, takže doufejme, že to vyjde a já vám děkuji za rozhovor. Taky. Naschle. Super, vole. Dobré
Já to říkám, ale když říkám, že dám gól, tak ho dám. Kurva, to je hráč. Dobře. Připijeme si na to. Pojďme, jde na příští, vole. Pojďme. To stojí za to. Pojďme, pojďme. To stojí za Vyhráli jsme! A kdo platí bečku?